Tak můžu se zeptat? Takže, pardon, já děkuji za přednášku a teď poprosím o dotazy studentské z pléna. Takže prosím, ruky nahoru a ještě poprosím o jednu věc. Je vás tady hodně, ten fyzický mikrofon tam prostě nedopravíme. Opravdu musíte na nás křičet. Z těch prvních řad tak moc ne. Takže prosím, první. Ano, Můžu se zeptat, které schopnosti a dovednosti vy osobně považujete nebo si ceníte, které vlastně způsobily, že jste dneska tak úspěšný? Jestli vlastně máte nějaké jako vytrvalost například nebo něco v tom smyslu? Tak úspěch je relativní věc. Já jsem dokonce kmotrem knížky Ivo Tomana Úspěch. Každý považuje za úspěch něco jiného. No. Tak ono je to takový... Úspěch by byl, kdybych například mohl spát více než 4 hodiny, nebo možno měl víc času na rodinu. Ale nicméně já vám jako rozumím. Já si myslím, že každý, kdo je pracovitý a jde za svým cílem a řekněme, má tě cíle, dokonce o tom snívá, v noci se mu o tom snívá, jako, a jde za tím a nevzdá se, tak si myslím, že může mít jako úspěch. No. Tak já věřím teda celkem na tu genetiku, já myslím, že už v mládí se projevují nějaké geny a nějaké danosti. A taky samozřejmě ten start je jako důležitý, no, protože jak říká Ivo Toman, když se narodíte jako Paris Hilton nebo jako 14. dítě v bangladeské rodině, tak máte jiný start. No. Takže to je, bohužel je to tak, jako ten svět je nespravedlivý, ale myslím si, že je to hlavně o práci. Určitě jsme měli i v nějakých věcech štěstí, ale asi tak. No. Není to nic jako složitého. Děkuji. Další dotaz. Tady prosím, dopředu. Dobrý den, Lidia Chládek, Fakulta podnikatelská. Prvovíše, setkal jsem se, nebo měl jsem tu možnost přečíst literatury, jako je Myšlení k bohatství, Napoleon Hill, Kiyosaki, Bohatý táta, chudý táta, nebo Nejbohatší muž v Babyloně. Vím tady o jednom člověku, který velice uspěl, díky tomu, že přečetl knížky, nebo možná ne. Že? A chtěl jsem se zeptat, no já ho nechci jmenovat, tak si... Je tady místnost? Je to pan děkan. Takže tady tyto knížky... Tyto knížky tady vlastně takovou myšlenku podpory nebát se a jít za něčím. No, například já jsem měl kdysi panickou hruzu z lítání a přesto jsem se stal sportovním pilotem, protože nešel jsem se ptat toho, kdo to neumí, ale toho, kdo to umí. Takže ale chtěl jsem se teda zeptat, tady tato literatura, například to Myšlení k bohatství, co si o tom myslíte? Myslíte, že toto může být, nebo tady tato myšlenka, že je správná k tomu rozjet dobré podnikání? Ale ještě jsem to nepochopil, že co s tím bohatství? Je to knížka, která se jmenuje Myšlení k bohatství. A je to, podobná knížka je Nejbohatší muž v Babyloně, nebo Bohatý táta, chudý táta, kde vlastně se zabývá finanční negramotností tím, aby ta myšlenka je investujte alespoň 10% svých příjmů a to, co vám vyneslo tak dále, že není důležité, jak velké bohatství je, ale jak rychle roste. No, nevím, tak já tím bohatstvím jsem se moc jako nezabýval. Tak je to individuální, jsou lidi, kteří jdou za tím bohatstvím, proto aby se užívali, ale pravdu řečeno, nevím, pro mě byly vzory nějaké podnikatelské, určitě Warren Buffett nebo ten Baťa, nebo Bloomberg. To znamená, nevím, já si myslím, že člověk, aspoň tak to bylo u mě, vždycky se snažil dosáhnout to, co vlastně nemá, nebo nechci se nějak blbě vyjadřovat, ale tam byla vždycky ta největší jako motivace a pokud máte úspěch, tak potom vlastně celý ten život se vám mění ta motivace. Jo, nejdřív asi tady všichni chtějí být úspěšní a určitě i bohatí, aby si měli dobře, pokládám. A v podstatě postupně, když nějakým způsobem realizujete
svoje plány, tak vlastně začínáte být motivován nějakými jinými věcmi, no, ale ta literatura je jako sice fajn, ale já si myslím, že já jsem tak vždycky vnímal spíš jako nějakou logiku, nějaký selský rozum, nějakou intuici, nějakou vizi a znovu opakuju, neměl jsem vizi za Agrofertem, jsem překvapený. Určitě jsem měl vizi v září 2011, jak jsem koukal na toho Klause, jak tam povídal v té televizi a potom jsem udělal to hnutí, no, tak to jsem mal jasnou vizi a jsem si říkal, jak je možné, že většina národa chce změnu a má na to stejný názor a funguje to jinak, jako tam ta vize byla, ale tady v tom podnikání jsem ji neměl. Děkuji, prosím, další dotaz. Ano, prosím. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat, vy jste tady na tom slajdu měl jako jednu z bariér uvedeno, že v České republice jsou nedostatečné investice nebo podpora vědy a výzkumu. Teďka jste jako předseda druhé nejúspěšnější parlamentní strany. Jak to budete řešit? Tak určitě věda a výzkum je jako důležitá. Myslím, že my musíme začít úplně od začátku a přesvědčit asi naše občany, že je někdo schopný ten náš stát jako řídit racionálně. Jo, protože my přece musíme mít zájem, aby to jsou naše hlavní problémy. Naše hlavní problémy jsou zaměstnanost, bydlení, korupce. Jo, když se vrátím k tomu ABB a poslouchal jsem, to je jedna z největších firm světa, tak oni 20 let tady bojovali o pozemek mezi Fondem národního majetku a vlastně tady hejtmanství nebo nevím to. Takže co on jmenoval šéf té firmy jako největší problém je státní správa. Jo, boj se státní správou. Ano, takže to znamená, že my dneska potřebujeme mít stabilní podnikatelský prostředí, nízké daně. My máme obrovskou výhodu, že Češi jsou skutečně velice zruční a geneticky zruční národ, takže máme co nabídnout a samozřejmě ta administrativní zátěž, korupce a tyhle další věci vlastně jsou strašně negativní pro ty zahraniční investory. A my jsme zase klesli v tom žebříčku atraktivity pro zahraniční investory, jsme klesli na 40. místo. Poláci jsou 24, dokonce Slováci jsou 32. Takže to je jako velice špatně a v podstatě pokud tohle zásadně nezměníme, ale je důležité, aby jsme vůbec jako vlastně vyhledávali ty investory. To přece oni nepřijdou sami, někdo musí za nimi jít, někdo musí na ně promluvit, na to musí vědět nějaké jazyky a taky musíme vědět, kam jít, protože kde jsou ty peníze? Peníze jsou v Číně, dneska Amerika dluží 3000 miliard Číně, Indii, Emiráty a tak dále, tam jsou ty peníze a my musíme aktivně asi za ně jít a skutečně nějakým způsobem garantovat nějakou stabilitu toho podnikatelského prostředí. A musíme řešit hlavně ty věci ceny energií, to je velký problém, dopravní infrastruktura, ta D1, šílená, ráno jsem tam jel, to nám otvíral Štrouga, tady kluci 23 let po revoluci, kolik toho tady postavili. Takže to je ten základ a potom samozřejmě věda a výzkum určitě. Tady je určitě to velká perspektiva do technologií, ale potom je to i debata o tom, co ten systém, co už dneska zkoumá jako Akademie věd, asi 4,7 miliardy, co vlastně vyzkoumají a kde se to vlastně potom promění do praxe a tak dále. Takže to není úplně, já vám rozumím, ale určitě každá firma si to řeší svým způsobem, že ten výzkum je strašně důležité, ale na to my potřebujeme vlastně, aby naši žáci už na ty základce se učili matematiku, ano, a v podstatě ta kvalita toho výstupu ze základních, středních a vysokých škol, aby skutečně ten systém byl hlavně technicky orientované obory a nevím co.